Takže, dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci, která se dnes bude skládat ze třech sektorů. V tom prvním představíme program a nominaci národního týmu ČRA. Proto zde vítám manažera reprezentace Vladimíra Šmicra a trenéra reprezentace Michala Bílka. V druhém sektoru představí program a nominaci na utkání v Nizozemsku trenér Jakub Dovalil. A pak vás požádám, abyste ještě neodcházeli, protože tisková konference bude mít ještě třetí třetinu a v té představíme novou společnost, zbrusunovou společnost, která bude mít na starosti výjezdy fanoušků do zahraničí za národním týmem. Tolik na úvod, nebudeme vás dlouho zdržovat, takže předám slovo manažeru reprezentace Vladimíru Šmicrovi, který vás seznámí s letošním programem a se zajímavostmi kolem něho a pak přejdeme k nominaci. Prosím, Vláďo. Dobrý den, já bych vás chtěl přivítat na naší letošní první tiskové konferenci. Je to slyšet takhle, já tomu takhle. Tak sami moc dobře víte, letošní rok bude pro nás klíčový, protože nás čeká pět kvalifikačních zápasů. Určitě nejatraktivnější bude dvojzápas se Španělskem. Začínáme kvalifikaci 25. března v Grenadě, což je trošku překvapivé místo. Nečekali jsme, že budeme hrát na takovémhle stadionu, ale Španělsko se rozhodlo takhle. Potom 29. března hrajeme v Českých Budějovicích s Lichtenštejnskem. My jsme rádi, že prostě můžeme zase ukázat naší reprezentaci i v novém regionu a v Českých Budějovicích jsme ještě žádný kvalifikační zápas nehráli. Potom budeme samozřejmě pokračovat ve Skotsku 3. září v Glasgowě, velice důležité utkání a kvalifikaci budeme končit dvojzápasem doma se Španělskem na Spartě a 11. října budeme hrát v Litvě. Samozřejmě podle toho, jak dopadne kvalifikace, ještě nás může čekat baráž, která je na programu ještě tak v listopadu. Máme dohodnuté 3 přátelské utkání, nebo spíše 4, protože 10. srpna budeme hrát v Norsku. Je to měsíc před Skotskem a to utkání myslím, že bude velice, velice dobré a důležité, protože ten herní styl Skotska, teda Norska, bude podobně jako Skotů. Máme v jednání Kirin Cup od 1. do 7. června, kde bychom měli se dát 2 přátelské utkání, nebo spíš turnajové utkání. Bude to s Japonskem a s jedním z trojice Venezuela, Kostarika, Kolumbie. No a letošní rok začneme přátelským utkáním s Chorvatskem, teda v Chorvatsku. Bude to v Pule, budeme hrát na nově zrekonstruovaném stadionu pro 10 000 diváků. Jak víte, Chorvati do poslední chvíli nevěděli, jestli budeme hrát v Pule nebo v Rijece, ale nakonec se to povedlo a budeme hrát v Rijece, co jsme rádi, protože prostě budeme hrát. Pardon? V Pule, no. Protože budeme hrát na novém stadionu. Jinak Chorvati jsou samozřejmě velice dobrý tým, jsou 9. na žebříčku FIFA. A v rámci tohoto soustředění samozřejmě, jako už tradičně, budeme mít 7. února vyhlášení ankety fotbalisty roku. A pro diváky, kteří se nedostanou s námi do Chorvatska nebo nepojedou pro fanoušky, tak utkání bude dávat ČT4 od 17:45. Tolik na úvod, děkuji Vláďovi a teď poprosím trenéra reprezentace, aby představil nominaci a krátce ho komentoval. Před březnovým kvalifikačním zápasem ve Španělsku jsme chtěli hrát proti soupeři, který bude hrát podobně jako Španělé, to znamená fotbal založený na kombinaci, technice, týmu, který bude hrát po zemi. To Chorvati jednoznačně splňují, mají ve svém středu vynikající individuality, hráče, kteří se prosazují v zahraničních ligách, jako je Krančiar, Modrič, Čorluka z Tottenhamu, Srna Eduardo ze Šachtěru Doněck, Pranič z Bayernu, Petri z Hamburku a další vynikající hráče. Chorvati už mají dlouhodobě výbornou výkonnost. Od roku 2006, kdy tým převzal Bilić, tak z 45 utkání pouze 4 prohráli, 10 remizovali a 34 vyhráli. To znamená, že se jedná o vynikající tým a pro nás to bude velmi těžký a důležitý zápas a prověrka naší výkonnosti v úvodu roku. Co se týče nominace, nominovali jsme 18 hráčů, brankáře Čecha Laštůvku, do obrany Hubníka, Kadlece, Limberského, Pospěcha, Rajnocha a Ksivoka, do zálohy Hipšmana, Holka, Petrželu, Plašila, Poláka, Pudila a Rosického a do útoku Necida, Steinera a Reska. Nedošlo v nominaci k nějakým výrazným změnám, pouze
byl nominován po poměrně těžkém zranění Tomáš Sivok, který je už zdravotně 100% v pořádku, za Bešiktaš už odehrál několik přípravných utkání, o víkendu nastoupil do ligového zápasu a jsem rád, že se do týmu vrací, protože to je hráč, na kterým jsem chtěl obranu postavit a jsem moc rád, že se během poměrně krátké doby dal do takového pořádku, že už ho můžeme proti Chorvatsku vyzkoušet. V nominaci není Marek Suchý, není tam z toho důvodu, že s Tomášem Sivokem počítám jako s hráčem, který by odehrál celé utkání a Marek by se do zápasu dostal buď na pár minut, nebo by nedostal příležitost vůbec a proto je lepší, když bude hrát za 21, i z toho důvodu, že 21 čeká v červnu mistrovství Evropy. Tolik na úvod a teď je řada na vaše otázky, prosím. Myslím, že trenéra Bílka, je to vlastně poslední ostrý test před Španělskem, tak jestli tomu bude třeba odpovědět i sestava, jestli tam pošlete hráče, se kterýma počítáte i... Tak je to první zápas v tomto roce a zároveň poslední před prvním kvalifikačním zápasem ve Španělsku a podle toho taky bude vypadat způsob hry i sestava, jak bychom chtěli hrát, ale na druhou stranu neříkám, že to bude jedenáctka, která pak vyběhne ve Španělsku. Třídení. Lze během takové krátké doby něco jakoby ovlivnit nějak ten tým? Tak ten tým teďka je rozložený trošku na dvě půlky. Na hráče, kteří teďka už hrají svoje soutěže a na hráče, kteří jsou v přípravném období. Je to přesně 9-9. 9 hráčů se zapojuje ve svých klubech a 9 hráčů, jako jsou hráči Plzně, jako jsou Holek s Hipšmanem, tak jsou na soustředěních a sám jsem zvědavý, v jaký přijedou pohodě a kondici, protože přece jenom spíš nabírali do teďka fyzickou kondici a po té herní stránce to třeba ještě nebude tak úplně optimální, ale sám jsem zvědavý, jak si s tímhletím těžkým soupeřem poradíme. Prosím. Si pan Janílku chybí znovu Milan Baroš, tak jestli jste s ním mluvil, jak je na tom zdravotním teďka, jak to si mluvil, a jestli s ním samozřejmě dál počítáte. Samozřejmě, že s Milanem Barošem počítám, mluvili jsme s ním dneska. Milan je, ten jeho zdravotní stav se podstatně zlepšil, měl by být k dispozici týmu už ve čtvrtek k pohárovému utkání. Podle jeho slov a plánu, jak by to mělo vypadat, že by se zapojoval postupně, že by určitě nenastupoval do začátku zápasu, ale ten zdravotní stav je pozitivní a věřím tomu, že už ty trable, které měl, tak si vybral a teď už co nejrychlejš se probuje do základní sestavy a věřím tomu taky, že budeme moct použít už pro kvalifikační zápasy. Jestli ještě můžu jenom navázat, pořád platí to, že je to pro vás útočník číslo 1? Tak Milan Baroš během roku odehrál pouze jedno utkání s Litvou, ale pořád platí to, co jsem řekl, že je to velmi kvalitní hráč a pokud bude zdravotně v pořádku a bude mít herní praxi, tak je to hráč, který nám výrazným způsobem pomůže. Míra Novák. Ale já to navázal vlastně při takovým tom hodnocení podzimu vždycky zaznívalo, že ta nízká produktivita, sám jste přiznával, že vlastně to chybělo, ta efektivita, a taky se tam promítali to, že ty útočníci nehráli ve svých klubech, takže já nevím, po těch 2-3 měsících je ta situace podobná, nebo jaká je situace, slibujete si od toho asi to, že konečně už teda by se někdo měl prosadit? Ta situace je podobná. Spirkoš teďka přestoupil do Řecka, Roman Bednář se taky zatím neprobojoval do prvního týmu, i když byl na hostování, kde se neprosadil. Začíná hrát Fenin, což je pozitivní, ale ten stav, který jsem říkal na konci roku, tak pořád trvá. Ta vytíženost našich útočníků není taková, jak bychom si představovali. Další otázka, prosím. Já vám jenom řeknu v podrobnosti zápasu v Chorvatsku, týká se to našich fanoušků, než bude další otáz. Jedná se o zájezdy, poprosil bych vás, jestli byste mohli tlumočit fanouškům ty možnosti, které jsou. Jedna možnost je autobusový zájezd na pobočkách cestovní kanceláře Čedok, kde si mohou zakoupit zájezd, cesta tam zpátky vstupenka, anebo je druhá možnost přímo na stadionu v Pule. Bude pro ty, kteří přijedou individuálně, otevřená pokladna a
profesor, to je změna proti původním informacím, ta pokladna bude udeřena od 15.45 do 17 hodin. A protože Chorvaté se z organizačních důvodů rozhodli, že tyto vstupenky českým fanouškům budou prodávat na hlavní tribunu, tak vstupné je 20 euro pro fanouška. To znamená, jestli byste mohli toto dát na vědomí v rámci svých informací o zápasu v Chorvatsku, a nyní se vrátím z této odbočky na další otázku. Pane trenére, zmínil jste se, že Volga chcete vypouštět, pokud na celý zápas. Já jsem mluvil o Sivokovi, ale Mário Holek je hráč, který pořád v mých očích má svoji kvalitu a určitě dostane příležitost. Další otázka, prosím. Pane Výuku, teď z poslední době se patří dvěma hráčům, který patří stabilně do 21. To je Libor Kozák a Jan Morávek. Zvažoval jste, že by se zaradil do Ačka, nebo jste to vůbec neměl plán? Tak oba samozřejmě sledujeme, což je pozitivní, že oba nastupují. Morávek se teďka naplno prosazuje, taky jsme přemýšleli o tom, zda ho nenominovat, ale přece jenom jsme se rozhodli ho ještě nechat pro potřeby 21. Jedná se o ten slavnostní večer 7.2. ve Stavovském divadle. Myslím si, že tentokrát to bude o něco ještě atraktivnější, než bývá obvykle, protože je jeho součástí i připomenutí oslav narozenin, 80. narozenin legendy fotbalové Československa, fotbalisty století Josefa Masopusta. To znamená, že tento večer bude opravdu, když většinou se říká o těchto večerech gala večer, tak já si odvážím tvrdit, že to opravdu gala večer bude, protože tam budou nejen nejpřednější umělci, kteří z České republice vystupují, ale přijedou i osobnosti ze zahraničí, mimo jiné například čtveřice čilanů, kteří získali stříbrné medaile v Chile, ze Slovenska, pan Adamec, pan Štybrány, pan Popluhár, pan Buberník, a samozřejmě budou přítomně i čeští čilané, bude tam velké množství hvězd, které získaly medaile jak v 96., tak v 76. No prostě řekl bych, že ten večer fotbalista roku v našich podmínkách ještě neměl takové obsazení a takovou gradaci. Proto bych vás i prosil, abyste tomuto večeru věnovali pozornost a nějakým způsobem na něj anoncovali. Týká se to i reprezentace, která se zúčastní kompletní. Samozřejmě vám budou k dispozici vítězové jednotlivých anket po skončení toho slavnostního vysílání a bude k dispozici, aspoň se plánuje, tisková konference ještě před vítězi anket s Josefem Masopustem a s Eusebiem. Krátká tiskovka těsně po skončení pořadu. Takže to je jenom takové organizační věci, které se ale také týkají reprezentačního srazu, protože se musí zabudovat do programu národního týmu, který se sejde v pondělí 7. ve 12 hodin. Máte to ve svých podkladech. Veškeré aktivity mediální tam jsou popsány, takže nic se na tom nemění jako obvykle. A tolik teda úvodem první sekci, kterou jsem naznačil, která se týkala národního týmu České republiky. Pokud teda už není žádný dotaz, já poděkuji Vláďovi a Michalovi. Poprosím vás o strpení, po krátké přestávce pokračovat.